Čete, jestli chcete je koupit ještě bonus, napište jedničku do chatu. Proč jako píšete jedničky, k čemu? Zase mě to táhne na ten automat. Zase. Tak to nevadí, třeba padne bonus. Ty vole, čete! Ty vole, nic. Ty vole, bonus, jebi! Bonus! To já nevěřím! Takže nazdar lidi, tady Adamko, vítám vás u dnešního videa. V dnešním videu se pojáme na to, jak jsme si zahráli na Synotypu. Samozřejmě, kdo ještě nemá registraci na Synotypu, tak tady vám vyskočí, jak už to znáte, tady vám vyskočí bonusy, které můžete využít jako registrační, takže tohle to dostanete, tyhle všechny bonusy dostanete jenom čistě za vaši registraci. Takže samozřejmě čistě 18+ a jdeme na video. Ty večete, nevěřím! Nevěřím! Nevěřím, že nám padl bonus. Jdeme na to, čete, jdeme na to. No hele, koupím tady maximálně 2 bonusy dneska a půjdeme dál, protože nechci tady se tady ztrácet tolik času a samozřejmě nevíme, jestli by nám to, jestli by se nám to vyplatilo, jo, takže uvidíme. Ačka? Nikdy. Nepadají vůbec mince, ale. Což je docela zvláštní, že nepadají vůbec mince. OK, mince. Tři? Ne, já nedělám tohle z toho. OK, další levelos. Ale stála 500 a... Za mě v pohodě, čete? Za mě v pohodě. Za mě v pohodě úplně. Ha. Ty vole. Že by nám to tam ještě chtělo něco dohodit? Jakože takovou... ...10 000, jakoby linií. Cože? Vidíš, jak to dneska padá, ty úplně Co? To je víc teda neuvěřitelný, že furt nemáš odběr, já to vidím. Tak šup, odběr se zvonečkem, aby ti už neutekli žádný takový z ty videa, protože na tomhle tom kanále budeme rozdávat hromady free spinů a doufám, že vás to baví, takže děkuju moc a užijte si video. Ale 3 otočky a... To je nějaký divný čete, to je nějaký podezřelý. Ne. Prohráli jsme 102 korun, což je docela úspěch. Poslední bonus a jdeme pryč chatem. Já jsem debil, já jsem si myslel, že když to zakryju rukou, tak to neuvidíte. No, čete, to palilo, to jsem neviděl. Normálně, to nechápeš. Číňanku, jo, přesně tak. Takže jako čete, ty vole. Že by se tady rýsoval nějaký profit, čete. Že by se nám tady rýsoval nějaký profit. Hele, jsme jenom lidi, když vy víte, tady automaty máme do pozadí, čete, děláme si tady krásnou reklamu, jedeme tady bomby. Reálně, kdo z vás má s tímhle problém, že si dá pálivý jídlo a má s tím fakt jako problém? My máme profit! Čete, máme profit! Halus! My máme profit!
Já miluju pálivý, mě je to hrozně chutná, ale mě to prostě jakoby potom dělá špatný žaludek, trávení a všechno a hrozně mě to trápí, já nevím, co si mám dělat. Oh. Ruloďáku, taky ti tady zdravíme, krásný večer, ahoj, ahoj. Já pálím jídlo jen občas a kdy, už tak s kajenským pepřem a ten je velmi určitý. A ten je na trávení dobrý. Poslední bonus. Ježiš, to jsem nechtěl koupit zase. Prosím, nechci dva ani jedna, nechci dva ani jedna, prosím, prosím, nechci dva ani jedna, prosím. Let's go. A cinkej. Cinkej to tam. Cinkej to tam. Ahoj Verunko, krásný večer, ahoj, ahoj. Mohl by mi tady zacinkat, ne? Synod Progressive bonus, čete. Kvéčka jsou taky ve hře. A nic. Ale říkal jsem, že když mi padou 200, tak budu spokojený. Budeme mít jako krásných 3,5 let, ale vypadá to možná ještě líp. No, nice. Ale kde je ta poslední mince, čete? Kde je ta poslední mince, halo? Tady jsou, tady jsou mince, tady jsou mince. Krosscene, zdravím, ahoj. Poslední bonus dnešního večera koupený, čete, jo? Ahoj, ahoj Veronko, ahoj, ahoj, ahoj. Ale nechám to bejt, čete, a uvidíme, co to udělá. Prostě nechám to bejt, tak jak to je. Nebudu špekulovat a nechám to prostě bejt. Tak jak to je. Možná jsem mohl trošku víc špekulovat, protože... Dej mi to aspoň na trojku, jdeme dál. To jsem ani nečekal! Co to je za hru? Tady to budeš mít krásně napsaný. Legends of the Colosseum. OK, 8x, level 2 protočím. 2 zpátky a 6. Njam! Šťavnatý! A my jdeme jenom za 200 bonus, to nevadí. To nevadí, to vyšplháme. Vyšplháme se na level 3, 4 aspoň. Tak pojď. Mince. Mince. A první mince. Ano, ještě jedna mince. Ne, že to už musí být dál, já bych tady kupoval jenom bonusy. Já bych teďko regulérně tady kupoval jenom bonusy, nic jiného bych tady nedělal. Hele, to je za mě docela dobrý, ne? Za mě dobrý zatím, za mě dobrý. Už jsme v profitu. Tak, devítka. A mince? Nikdy. Tyba na to, kolik to mělo free spinů. Tak jo, jdeme pryč odsaď. Jdeme odsaď pryč. It's only game. Why you have to be mad? To jsem nechtěl. No to jsem dopad! To není špatný. Já to nech... Dá nám to zpátky na 2 a... Jo počkej, my jsme byli 300? Tak to mě zmátlo, já bych to nekoupil. To já fakt ne... Vy mi stejně neuvěříte, to je jedno. Furt to stejný mi padá. Nechám to bejt, co to udělá. Ne,
čete, jdeme pryč. Tak jdeme pryč, ale. Čete, jestli chcete je koupit ještě bonus, napište jedničku do chatu. Proč jako píšete jedničky, k čemu... Poslední bonus za maximální sázku, dámy a pánové, a odcházíme pryč. Pomohl jsem si, jeden a jeden. Pomohl jsem si, čete, level. Pomohl jsem si, jeden a jeden. Hele, 140 dobrej. Hele, další výhra. Škoda. Pojď, pojď, pojď. Já jsem si vůbec nečetl, já jsem musel dát na multistream. Hodím se na multistream. Jsem tam někdo nepíš, jsem nekoukal vůbec na YouTube, takže jestli tady někdo z YouTube, tak vás zdravím, čete, ahoj. Zapomněl jsem mít zapnutý multistream chat. OK, čekal jsem to horší, nebudu lhát, čete. Nemám magicu, myslím si, že ne. I feel like I'm losing my mind.